Vítejte v Tekuté krajině, podcastu pro duchovní objevování, individualitu a inspiraci. U mikrofonu je Petr Soukup. Pozvání na čaj přijal pár, který stojí za vlogem Cesta magie a podcastem Vox Gnosis. Duem našich hostů v Tekuté krajině jsou Liata a Putnik. Liata založila blog Cesta magie, kde sdílí články, které čtenáře informují o rozmanitých magických a duchovních formách praxe. Studuje religionistiku a judaistiku na Husitské teologické fakultě a dokáže nás obohatit také o akademický úhel pohledu. Během pandemie se seznámila s Putnikem. Ten tvoří podcast Vox Gnosis, zaměřený na hermetické disciplíny, zejména magii, ale i mystiku a podobně. Spojení jejich sil přináší ovoce. Cílem našich hostů je vytvářet hodnotný obsah, který pomáhá vzdělávat veřejnost, šířit osvětu o magii, čarodějnictví, mystice a tak dále. Pořádají setkání, přednášky, webináře. Přirozeně jsme si padli do noty, což bude poznat čím dál tím více, jak rozhovor postupuje. Dozvíme se něco o jejich projektech a jejich zákulisí. Čím si myslí, že je česká duchovní scéna zajímavá a co by si v ní přáli více vidět? Jaká je jejich vlastní duchovní praxe a jak ji ovlivňují jejich aktivity? Projekty Cesta magie a Vox Gnosis teď procházely delší tvůrčí pauzou, ale jak jsem slyšel, brzy se to zase rozjede. Všechny epizody Tekuté krajiny jsou pro vás k dispozici na běžných poslechových platformách. Během dubna mě čeká měsíční cesta po Vietnamu za čerstvými čaji s kamarády. Během cesty bych rád vyzkoušel drobnější vlogování na YouTube Tekuté krajiny. Uvidíme, jak mi to půjde. Cesta touto buddhistickou zemí bude jistě velmi zajímavá. Chtěl bych ale informovat, že nejspíš nastane výpadek nových podcastových epizod, možná až do půlky května. Velmi rád bych slyšel, jak se vám tato epizoda líbila. Zkuste Tekutou krajinu odebírat. Rád nějaký ten like či komentář. Výrazně to pomáhá. Pojďte mi sem dolů hodit třeba emoji. Facebook Tekuté krajiny vám umožní sledovat, co se zrovna chystá a děje. V kontaktu můžeme být i přes Instagram @ Petr Soukup JR. A teď už vám přeji příjemný poslech. Tak já vás oba dva vítám v Tekuté krajině a děkuji vám, že jste přijali pozvání k rozhovoru. Podniku, já se tě zeptám, co vlastně podcast Vox Gnosis a jak to začalo? Začalo to v době korony. Na jedné straně mi tady chyběly v té době v podstatě jakýkoliv podcast na nějaké podobné téma, co se týče nějaké magie, zejména spíše takovým tím západním směrem. Zároveň mi celkově tady chyběl hrozně v České republice, a to byl i původní záměr toho podcastu, takový ten rogenovský styl. Dlouhé podcasty, klidně 2-3 hodiny, rozhovor, nezestříhané, prostě takovýhle formát. Protože na Slovensku to v podstatě začal dělat Lúživčák. Mm. A oni byli taková jako trošku inspirace pro nás, respektive pro mě v té době. No a vlastně začaly první rozhovory. Udělal jsem první rozhovor s Koubičem, což je člověk, který se hodně a považuji ho za jedného z největších jako specialistů na mytos, Lovecrafta, Necronomicon a v podstatě všechny tyhle věci kolem. Pak jsme udělali rozhovor se Sarkirem, co je kamarád z Brna, který se taky jak věnuje mytosu, ale například řádu Zlatého usvitu, Enochiáně a podobně. Tam to nevyšlo, protože jako měl nějak blbý mikrofon a ve finále jako ten podcast byl absolutně neposlouchatelný, takže jako to máme tak jako v šuflíčku. Takže máš i něco, co si třeba nevydal. Ano, přesně tak, jo, prostě stane se, technické problémy se prostě jako stanou, no a s Verčou Šulcovou a pak jsem přišel na to, že v podstatě v rámci nějakého mého pracovného vytížení já se nestíhám věnovat, řekněme, tomu managementu kolem, jo, uploadnout to, udělat na to prostě popisek. A já na tyhle jako kudrlinky moc nejsem. A vlastně tak jsme se dali dohromady s Liou, protože já jsem tak nějak jako scháněl, nějak na mě vyběhnul její profil, trošku jsem se doptal kolem, napsal jsem ji na Instagramu, mám takovýhle projekt, potřeboval bych pomoct s tímhle a s tímhle, potkali jsme se ve Varech v čajovně a začali jsme spolu spolupracovat. Takže takhle se to jako odpalilo. Jak to vypadalo vlastně ta první spolupráce? V podstatě, Jak to popsat? My jsme se prostě potkali. Aha. Domluvili jsme se a už tam jsme si v podstatě na první dobrou jsme si jakože hodně sedli a já jsem zůstal jako ve Varech tehdy asi myslím si, že o 2 nebo 3 hodiny dál, než jsem původně plánoval. No, hodně jsme se zakecali, což se mi teda jakoby upřímně moc jako nestává, když se s někým vidím poprvé, ale tohle pro mě bylo takové jako znamení, že tahle spolupráce by mohla být fajn. A že by mě to i mohlo jako posunout a bavit.
Takže to klaplo a začali jsme spolupracovat. Vy jste hrozně fajn, jak se teď s vámi mluvím. Vlastně, já jsem třeba potěku čekal někoho, jako víc jako přísnej nebo tak. Já tak působím, ale to je prostě tím, že jedna mám ten background v té bezpečnosti a v té security, takže občas můžu na některé lidi tak jako působit tak trošku striktněji. Mm-hmm. Jsem odchovaný prostě na slovenském hip-hopu a mám rád stand-up, jo? Takže jako někdy i to mi vyjadřovaný v těch podcastech je takové, jako, že se toho úplně nebojím, ale já si myslím, že jako ve finále jsem jako celkem zlatíčko, si myslím, jako já jsem hodně učký ve finále. Je to pravda. No. Jako ve finále, jo. Ale myslím, že jako někteří posluchači mají trochu, jakože některé témata jsou takový jakoby specifický. Vyjadřují se někdy jakoby ostřeji takhle. Já se nebojím tnout do živého. Jo. No, to je zase jako, a to si myslím, že trošku jako, a to byl například taky jako jeden z důvodů vlastně, jak ten podcast začal. Protože mě i chybělo mluvit o některých věcech prostě na rovinu. A zároveň prostě i pro ty začátečníky je někdy jako pokud se chce člověk věnovat, řekněme, takovým těm západnějším směrem, a můžeme to nazvat západní ezoterní tradice, tak je kolem toho spousta s prominutím bullshitu. Mm-hmm. A vždycky každý tak jakože našlapuje opatrně a o některých věcech se radši nemluví a já jsem začal prostě jako o těch věcech mluvit a budu o těch věcech mluvit v podstatě jako pořád. Například chystám teďka epizodu Magie a peníze. Mm-hmm. Jo, platit, neplatit, za co si nechat platit, jo, a podobně, protože tohle je taky taková téma, že většinou až když se něco začne řešit, že někdo chce za něco zaplatit, nebo chci dostat zaplaceno, tak jako někteří začnou, a to se nemá, a prostě jako to by si měl dělat z dobroty srdce a podobně. No, ale prostě jako je to taková jako komplexní téma, o které se moc nemluví, takže prostě snažím se pouštět i do těch méně populárních tém, řekněme. A to v podstatě máme společný, že i ty moje články jsou vlastně jako na témata, o kterých se opět jakoby tolik nemluví, nebo se snaží jako dělat, že tady neexistují. Takže v podstatě to má ten podcast a blog společný. Mm-hmm. Můžeš se zeptat víc na tvůj blog? A určitě můj blog je v podstatě jakoby zaměřený i na čarodějnictví a samozřejmě na západní magii. Taky tam je pár článků pohanství a takhle. Ale snažím se to víc jakoby zaměřovat na moji praxi nebo na takový jakoby zamyšlení, na pohled, jakoby, co se týče jako magického nebo čarodějnického života, jak se to vyvíjí a samozřejmě jakoby je to doplněné teoretickými články. Je tam jak teorie a praxe, což jako vzájemně se to musí určitě jakoby doplňovat. A zároveň tam jsou ty zamyšlení v rámci jako seberozvoje, což vlastně posouvá jak mě, protože si ty myšlenky musím nějakým způsobem otřídit a zároveň to vlastně inspiruje ty ostatní, kteří si to přečtou. Takže tak. Je pro tebe důležitý, aby ty témata vlastně v těch článcích byly informačně hodnotný vlastně, aby jako člověka přiváděli k něčemu, co je spíš jako pravda než pověra? A ona pravda jako v magii a v čarodějnictví a celkově jako v takových jako tématech není úplně jako... A nejde říct, co je pravda a co ne. Není to snadno definovatelné. Není to definovatelný a co je pravda pro druhého, nemusí být pro jednoho a nemusí být pro druhého. Hmm. Takže nesoustředuju se vyloženě jako na pravdu, ale spíš jako na takový jako můj pohled, dejme tomu, ovlivněný praxí, znalostmi, zkušenostmi. Takhle, já to hrozně moc opakuju v podcastech. Je to můj pohled na věc. Někdo s mým pohledem nemusí souhlasit. Je to normální. V momentě, když někdo 100% souhlasí s mým pohledem, tak jako něco je divně. Vždycky jako nějaký jiný pohled, jiný názor. A duplovaně já osobně si myslím, že věci typu magie, čarodějnictví, obecně spiritualita... jsou velmi dobré na takový ten praktický život a na ten přenos do toho života, ale jsou velmi špatné na, řekněme, nějakou teoretickou ultimátní pravdu o všem. No, každá ta tradice v podstatě má nějaký svůj pohled, svůj názor a velmi často se shodujou, ale jsou věci, ve kterých se prostě neshodujou a je to normálně a přirozené. A
A to si myslím, že je v podstatě jako taková ta nosná myšlenka, kterou se mi snažím je táhnout jak blogem, tak podcastem. Aby lidi mysleli za sebe. Samostatnost, samostatnost, individualita. Formovali si nějakým způsobem vlastní názor. A i poslední podcasty jsem se snažil směrovat opravdu jako řekněme na ty začínající. Aby si uměli nějakým způsobem vybrat například systém, čemu se chtějí věnovat. Protože každého může oslovit něco jiného. Někomu vyhovuje bardo, někomu vyhovuje pohánství, někomu vyhovuje zlatý úsvit, někomu vyhovuje tradiční čarodějnictví. Jo. Ale je potřeba zase jako si trošku udržet nějakou linii a nějakým způsobem prostě fungovat a spíše to jsou takové jako návody, hele, my to děláme takhle, děláme to nějaký čas, funguje nám to, zkuste se zamyslet, jestli to je dobře nebo špatně. No, ale je to na vás, vždycky ten člověk si musí vzít z toho podcastu nebo z toho článku nebo z knihy, v podstatě z jakéhokoliv zdroje informací, co je pro něj vhodné a aplikovat. Máš třeba, já to dojem, že ti to psaní těch článků pomáhá se nějak jako sama rozvíjet, že to není jenom, že něco předáváš, ale třeba se něco utříbíš, něco se naučíš. Určitě, v podstatě mě to vede k hledání jakoby různých jakoby dalších zdrojů. Často, když píšu články, tak se snažím vlastně vycházet z různých knih nebo z jiných článků nebo z různých jakoby zdrojů a to jsou teda jakoby ty, dejme tomu teoretický jakoby a zároveň ten svůj praktický pohled. No, samozřejmě, akorát ono je jakoby hrozně těžký napsat článek, co se týče praxe, tak aby to až moc neodhalovalo, čemu přesně se věnuju, nebo jakoby je těžký nějak, jako aby to těm lidem vlastně naznačilo, nebo aby věděli, o čem ta praxe je, nebo o čem ten článek vůbec jakoby je, co tím chci říct. Ale zároveň, aby to neodhalovalo až moc, protože to taky není úplně dobrý. A myslím si, že každý, kdo praktikuje magii nebo nějaký jakoby jiný duchovní směr, tak by měl mít nějaké věci jako pro sebe. Ne všechno. Jaký jako soukromí? Jako, určitě. Není dobrý sdílet úplně všechno? Určitě, souhlasím takhle. Což to nesvěří? Já jsem v podstatě přednedávnem právě jsem se pustil do poslouchání nějakých přednášek, které souvisí s Vajrayanou a s Vajrayanovým buddhismem. A tam zazněla velmi zajímavá myšlenka, která si myslím, že je aplikovatelná obecně. V podstatě tam ten Rinpoche říkal, neměli byste mluvit o svých zážitcích s ostatními žáky, ale ne z toho důvodu, že prostě nějak jako okultní a tajemno a podobně, ale vlastně nemusí být na stejné úrovni jako vy. A tím pádem pro někoho je to hrozně hezké vidět, když člověk dělá například nějakou vizualizační meditaci. Uděláš vizualizační meditaci, řekněme ZKT, a teďka jeden člověk má, no a ona ke mně přišla, dala mi tohle. A další člověk prostě jako něco jsem vnímal a něco jsem cítil. A teďka ten člověk, který něco vnímal a něco se něco cítil, má pocit, že je to méně, než ten člověk, který měl prostě jako obrovský vizualizační zážitek. A v této chvíli to má jako vlastně, mi to dává velký smysl, protože při nějaký osobní cestě k archetypu vlastně ten archetyp má spoustu jako nějakých manifestací. Vlastně každý člověk to může být eventuálně jinak, to jak se mu jako projeví. Přesně. Samozřejmě v rámci toho archetypu, ale může to být jako spousta jiných věcí. No, každý jsme jiný, proto v podstatě píšem, Lia píše ty články a já dělám ty podcasty, snažíme se lidem v podstatě říct, jak to dělat na základě nějakých našich zkušeností, ale ne jak by to mělo být. Ne, právě jsem se chtěl zeptat, jestli vlastně ta správná cesta, jestli byste řekl, to třeba jako inspirovat, když už jako neříct, jako přesně, co prožíváte vy, tak třeba když už mluvíte o tom, co děláte, třeba naznačujete, tak je to třeba snaha inspirovat toho člověka? Jo. Je třeba sám něco zkusil, nebo za jakým účelem se inspirovat? Spíše si myslím, že je to, že ono to vyšlo z potřeby mnohé inspirované lidi trošku usměrnit, když to řeknu blbě. Jo, protože na sociálních sítích a zejména v čase covidu prostě jako člověk jako viděl jako ano, spoustu. Ano, je zavřené v těch sociálních sítích a vidím spoustu komentářů a věcí a záležitostí. Kdy prostě jako samozřejmě ultimátní pravda neexistuje, ale prostě občas člověk prostě jako ťukal na čelo. A někdy to bylo hrozné simplifikování některých témat a některých věcí a podobně. A přitom ty lidi byli nadšení. Jo? Jenom jim v podstatě jako chyběl nějaký rámec a trošku
tu velkou inspiraci a to nadšení prostě trošku usměrnit. Takže myslím si, že spíše jako tohle to pak ve finále došlo tímhle směrem. Aspoň u mě z velké části. A já jsem si potom jako všimla, že nováčci často vlastně jako nad těmi věcmi do holky jako nepřemýšlí. Že spíš jako převeznou, uvidí u někoho třeba něco, co se jim líbí v rámci praxe a tak si to převeznou, že to udělají taky, zkusí to a vlastně jako už nad tím nepřemýšlí, jak to funguje, proč zrovna dělají takhle tu praxi, jak by se to dalo udělat jinak a vlastně jako už neví, a ty věci, které jsou vlastně jakoby zatím, protože si k tomu třeba jako nedojdou sami, nedostudujou si to, nečerpají často jakoby z knih, ale spíš jako z těch sociálních sítí některý. A vlastně jakoby potom ta praxe jich nemá smysl a myslím si, že často i nefunguje, že vlastně jako a když dám jakoby příklad, tak jedno jako z častých je, že dělají kruh kolem svíčky, což vlastně tím způsobem, že to kouzlo chtějí, nebo ten rituál, nebo to něco, co vytvoří, tak chtějí jako ochránit. Což nejsem si jako jistá, jestli by to jako fungovalo, nebo nedokážu si představit, že by někdo potřeboval ochránit kouzlo. A spíš jako způsobem jako usměrnit, nebo do té svíčky jako usměrnit nějakou energii a dokážu si představit, že potom ten kruh v tomhle účelu, ale ne ochrana. Chráníme sami sebe, ale ne to samotné kouzlo. Jo, a to jsou přesně takový podle mě jako jednoduchý věci, ale to základní logika věci, že? No, ale spoustě lidem to bohužel jakoby nedochází, nebo aspoň těm nováčkům. To je prostě, je to plus i minus těch sociálních sítí. No, protože sociální sítě jsou velmi, velmi dobrý sluha, ale špatný pán. A v rámci, řekněme, nějaké širší spirituální magické komunity v podstatě, jako ty sociální sítě byly hrozný game changer. Jo. Já ještě jako historicky, když si vemu, že když si existovaly PHP fora například. To třeba vůbec nemusel. Frabato.cz, nevím, jestli ti něco říká. Tak jako diskuzní fórum, prostě PHPčkové, máš rozdělené diskuzní sekce fórum, jo, a tak dále. Přišel Facebook a v podstatě všechny umřeli. Všechny postupem času umřeli. Pak přišel a ještě na tom Facebooku to bylo tak, že prostě jako lidi psali jako relativně dlouhé věci, dlouhé příspěvky. Bylo to hůř dohledatelné, ale pořád to mělo nějakou strukturu. Pak přišel Instagram, kde to už bylo spíše o fotkách a o takových těch vizuálních věcech. No a pak přišel TikTok. Jo, a prostě jako 30-sekundová videa. Vy taky na TikToku fungujete nějak? Ano, snažíme se v podstatě jakoby tam dávat nějakou, dejme tomu víc jako informační jakoby tvorbu a víc ty nováčky jako usměrnit nebo vysvětlit nějaké věci a tak. No. A to TikTokový video, to je formát, který má nějakých 15-30 vteřin, já třeba na TikToku myslím, tak o tom často slyším. Musím říct, že TikTok jde dopředu, protože už tam jsou i a tuším 10-minutový videa, většinou teda jako lidi natáčí maximálně. Co za chvilku bude YouTube. No. Ale stejně jakoby ty lidi udrží pozornost hrozně krátce. Takže natočení 3-minutového videa nemá většinou teda až takový smysl. Jako úspěch nebo smysl. A jako třeba jako to 10-sekundový. Jo, jakoby, ale zároveň tam ta informační hodnota toho krátkého videa jako by malá, takže je to pak jako složitý rozebírat nějaký složitější. Když člověk vlastně dělá takhle krátký formát toho videa, jak vlastně tam vložíš to, co je třeba, aby to stále mělo pro tebe ten smysl a tu kvalitu? A já se to snažím rozdělovat v podstatě na dva druhy ohledně jako tvorby. Buď to jsou ty krátké videa, což většinou jsou vlastně takový jako trendový, že tam je trendová hudba nebo trend vlastně jako z toho TikToku, že tam jsou vždycky jako nějaký témata nebo něco, co frčí a má to víc slednutí, takže vlastně jako i to občas dělám. A nebo naopak jakoby delší, třeba minutový až 3-minutový. A tam se jakoby rozpovídám jakoby víc na nějaký jako daný téma. A koho to zajímá, tak si to jakoby pustí do konce, koho ne, tak ne. Takže tak, no. To je vlastně ta kombinace, jo. Aby to nebylo jenom o tom trendu, o tom povrchovém, ale aby se šlo i trochu, aspoň trochu do hloubky. To, co vlastně dobyly ty 3 minuty eventuálně. Přesně tak.
A kdo si chce právě jakoby zjistit víc, tak jde vlastně na ten blog a nebo na ten podcast. Vlastně jako člověk v nějakém tom moři lidí, který už má nějak tu pozornost formovanou těma sociálníma médiama, dejme tomu hledá toho posluchače, který je schopný tu pozornost udržet týl a eventuálně má nějakou třeba, nechci říct vyšší kvalitu vědomí, ale jako má potenciál. Má nějaký třeba už jako schopnost se zaměřit na další dobu na ty věci. Takhle, já osobně jako mám na TikTok zákaz jako cokoliv dělat, přidávat a komentovat vzhledem jako právě k tému jako striktnější povaze někdy. Jak se to bylo úspěšný? No? Nejsem si úplně jistý. Jo. A právě jako, že Elie je vždycky takovou tu hezčí a milejší stránkou jo, celého toho našeho projektu. Ale ty sociální sítě, ono se to nezdá a já si myslím, že tohle je trošku možná problém a to byl jeden z důvodů, proč jsem v podstatě taky začal spolupracovat s Leo, protože já jsem do těch sociálních sítí, já jsem na toho hostu úplně mamolas. A vlastně chyběla mi trošku takový ten přepoj mezi tou už starší generací, kolem 30-35 let, s těmi úplně mladšími, protože kdysi ta potkávací v rámci toho virtuálního světa, ta potkávací platforma byly právě ty PHPčkové fóra. Mm-hmm. Kde, co ale už není. Takže to PHPčkové fórum bylo eventuálně něco, co toho čtenáře dostalo ke knize. Třeba například, alebo k diskuzi, prostě někdo nasměroval, byli tam lidi, kteří byli starší, byli tam lidi, kteří byli mladší. Mm-hmm. Někdo se ptal, někdo odpovídal. Mm-hmm. Jo, prostě. A nějakým, mě taky jako v mých začátcích prostě velice moc tyhle fóra a různé diskuze pomohly. Mm-hmm. Jak utřídění nějakých názorů, a navedení na nějaké zdroje, jak se na ty věci podívat. A mě tohle to v podstatě jako začalo svým způsobem i potom, jako jak jsme začali spolupracovat s Leo, tak jsem si uvědomil, že tohle hrozně brutálně chybí. Že tady v podstatě a ten Facebook, Instagram a TikTok pozdějili taková svatá trojice sociálních sítí momentálně, tak vytvořil hroznou hráz mezi těmi mladšími, kteří se těmhle věcem chtějí věnovat. Mm-hmm. A je jich fakt jako spousta. Je jich spousta. Otázka z nějak dlouho toho vydrží, yes. Ale prostě na začátku to nadšení tam je. A mezi těmi staršími harcovníky, kteří prostě jako, že už mají něco za sebou, už umí poradit a tak podobně, ale vlastně nemají s nimi kontakt, protože prostě na těch sociálních sítí až tak moc nefunguje. Mm-hmm. Teď začínám připadat jako v podcastu Czech Metaverse, podcast kamaráda Martina Čermákra, hodně řeší sociální sítě, takže vyložím takovou otázku skoro z podcastu. Vlastně teda vidím, že vy v tom davu těch lidí na sociálních sítích hledáte eventuálně někoho, kdo by byl schopný díl udržet tu pozornost. Máte dojem, že dneska vlastně ta mladší generace čte knihy, že vlastně třeba jako tu svoji praxi zakládá třeba i na nějakých těch materiálech? A určitě čtou, ale většinou čtou takové jako jednodušší knihy, novější, a kde je teda víc, jako si myslím, často i jakoby nějakých jako obrázků nebo jakoby doplněný nějakou jako ilustrací. A ten text je jednoduchý. A já, když jsem začínala jako v jejich věku kolem těch 13-14, tak jedna z mých prvních knih byla Magie, ta jednička od Veselýho, což je docela jakoby vychlé a taková jako složitější kniha, dejme tomu, nebo aspoň na čtení. Ale vlastně jako nováčci většinou toho nečtou a naopak se hájí po útlých jednoduchých knihách, které jsou informačně nebo informativně vlastně jako myslím si, že špatný nebo jakoby nejsou úplně kvalitní. Hmm. Takže vlastně ty jejich znalosti a ta praxe není to úplně jako nejlepší nebo jakoby úplně se jako neposouvají a jsou víceméně na stejném bodě. Takže tak. Takže jakoby čtou, ale ne úplně jako do těch lepší ruku, nešťastnější. Takhle, ono je to. Jedna věc je ruka, druhá věc je dostupnost na trhu. Protože a opravdu v zahraničí je spousta kvalitních autorů, který mají poměrně i například jako velmi jednoduchý styl, ono obecně i v rámci literatury, co se týče magie a západní ezoterní tradice, je i teďka jako už spíše ta tendence ty věci, nechci říct zjednodušovat, ale už dlouho se to nedrží buď v nějakém tom psychologickém a psychologizujícím konceptu, nebo v takovém
tom tvrdoakademickém. Mm-hmm. Jo. Že už je to opravdu trochu víc jako taková ta žitá spiritualita a ty lidi mají takový jako podstatně čtivější styl. Problém je ten, že spousta té literatury, která je kvalitní v angličtině, to se sem do Česka prostě nedostává. Mm-hmm. Takže pak, když ten človíček jde do knihkupectví, tak prostě jako sáhne po nějaký knize, ale vlastně neví. A to je taky jako taková trošku osvěta, kterou se snažíme dělat, že prostě jako ten svět je poměrně širší než Česká republika a že prostě v zahraničí je spousta různých dobrých a samozřejmě i špatných, no, a méně kvalitních autorů, ale je tam spousta velmi dobrých. Se zrovna vzpomínám, že v jednom ze svých podcastů si říkal, že je super umět anglicky, že to je lepší než umět hebrejsky, egyptsky a tak dále. Takže my jsme jako docela spokojení a docela rádi jako my český hermetici s tím, jaká tady jdeme tomu knihovna, vlastně jsme rádi, že to, jaký jsou tady překlady, jak vlastně vypadá ten český hermetický svět, je super. Ale teoreticky asi lze spekulovat, jestli to je svět, který je vhodný pro toho mladého diváka. A nejenom takhle, jako teďka si možná troštičku nahrál, protože jako já, a já vím, že já jsem tímto známý, že jako do českých hermetiků jako trošku riju. Mm-hmm. A nemyslím to ale špatně, ale za mě osobně mám pocit, že v podstatě jako možná kromě Arexa český hermetismus ztratil díky 40 letům za Komančů. Mm-hmm. Prostě ztratil kontakt s okolním a vnějším světem. On se nějak vyvíjel svým způsobem, mm-hmm. ale spousta tém už je, nechci říct překonaných, ale prostě ten svět je prostě širší. Už se to je daleko bohatší, myslím, na takový kontakt. Ano, a mě tohle tady hrozně v podstatě, jako, když to řekneme na takové té hermetické, alebo na té tvrdomagické scéně, mě tohle z toho hrozně chybí. Protože prostě permanentně se vracíme k dílům, a já netvrdím, že český hermetismus z toho přelomu 19. a 20. století je špatný, ale ty věci se posunuly. Mm-hmm. Jo? Dovolím si tvrdit, že Laseník nebo Kabelák, kdyby měli dneska přístup k internetu, mm-hmm. měli přístup ke všem těm zdrojům, mm-hmm. tak je 100% studují a snaží se je nějakým způsobem inkorporovat do své praxe. Mm-hmm. Jo? A to je to, co mě na tom českém hermetismu trošku v podstatě chybí, kromě Arexe, který nějak a za tomu všechna čest, protože dělá ady na překlady. Což je další věc. Já si myslím, že a spousta těch děl českých hermetiků by měla být přeložena do angličtiny, protože zase by taky mohla obohatit tu anglickou, respektive tu zahraniční scénu. A tady vlastně hluboký příkop, že vlastně ani ano, to není tam. Ano, to jo, tady. Jo, a mě to v podstatě jako hrozně mrzí, já proto do toho vždycky tak jako ryju, dělám si z toho srandu a podobně, ale v podstatě ve finále mě je to, je mi to líto, jo, protože já nejsem odchovaný na českém hermetismu. Okay. No, já jsem odchovaný opravdu jako na té zahraniční tradici, mě prostě český hermetismus nesedlo, mm-hmm. a to, že mě nesedlo, neznamená, že je špatný, ale já jsem hledal někde jinde a měl jsem na základě nějakých životních okolností štěstí, že jsem narazil na lidi, kteří se i na Slovensku věnovali Zlatému svitu a tím pádem jsem do toho šel hloubš, měl jsem poměrně slušnou angličtinu, aby jsem si byl schopen prostě pak objednat knížky z Amazonu a dělat ty praxe a podobně. No, ale vlastně já jsem se tak nějak jako dostal úplně bokem mimo celé té české hermetické scény. Díky tomu. Jo. Já si říkám, že jeden z formátů, který je zajímavý, bych řekl ještě i v současnosti, je osobní setkání. Vy třeba máte nějaké osobní akce vlastně s jako vaší základnou posluchačů a čtenářů. Jak to prožíváte? Jak to bylo asi? A zhruba jednou za rok pořádáme takhle vlastně jakoby srazy, kde je nějaká jakoby přednáška. A za mě teda, i když mám třeba jakoby úzkost, kterou nebo jsem taková jakoby tiší, tak mě tohle hrozně nabíjí energii, musím říct. A jsem ráda, že ty lidi můžu vidět jakoby osobně, setkat se s nima, popovídat si. A vlastně jakoby hodně mě to inspiruje, jakoby jejich názory, vlastně jejich cesty a už jenom vlastně jakoby to, že se sejdeme, že tam je třeba, já nevím, kolem 20-30 lidí, tak to vytváří hrozně hezkou energii a vážně to jakoby inspiruje, takže jsem vždycky z toho taková jako hrozně fajn. No. A to je super, že tam je takovýhle zájem, to je takový hezký. Člověk nestrácí naději. A tím, že a reálně my máme v podstatě jako tu posluchačskou čtenářskou základnu mladší. Jo, ale je to fajn vidět, že prostě jako, že jsou lidi, i kterým je například 15-16, že přijdou. A my se to snažíme mít i tím způsobem koncipované, proto je to v čajovně, proto to není v hospodě. Aby to bylo prostě jako opravdu přístupné bez alkoholu. Bez alkoholu.
běžně se nám stane, že prostě jako chce přijít nějaká 14-letá holčina nebo 14-letý kluk, donese sebou starší ségru nebo mamku, prostě, aby se toho mohl zúčastnit. Mm-hmm. Jo, takže proto se tam snažíme být a fungovat tímhle způsobem. A je to fajn, protože člověk aspoň vidí, že ta, to nadšení a ta tradice nějakým způsobem neumírá, že pořád jsou lidi, kteří se tomu jako mají tendenci a chuť věnovat. A teď chuť položit úplně otázku, která by může být trošku úlet. Vidíte nějakou souvislost mezi českou ezoterní scénou a čajovnama? Jestli třeba jako kromě toho, že kdybyste měli starší posluchače, tak byste možná šli do hospody, šli byste opravdu do hospody, nezůstali byste v čajovně, to možná spolu jak souvisí. Takhle minimálně z těch kruhů, ve kterých se já pohybuju, tak jsme zvykli jako poměrně hodně chlastat. Okay. takže jako řeknu to na rovinu, kdysi se dělal brněnský okultní šišosráz. V podstatě ono původně to začalo v rámci Divinora, pak to nějak převzal Otakar a tím, že jsem byl poměrně dlouho členem zřídla i v rámci organizací, akcí a podobně. A tak jasně šlo se do čajovny na šišu, ale pak jako stejně se to zakončilo v hospodě. Když jsme dělali přednášky v Brně, tak stejně to jako ve finále jako skončilo v hospodě. Takže je to prostě ta jiná natura. Možná něco, co vidím já, že to jako reálně neexistuje, protože já jsem hodně jako zaměřený na čaj a asi to mám skrz to jako hodně filtrovaný. Ale je pravda, že se spoustama hermetiků se taky scházím prostě v hospodě na pivo. I když tam nutno říci, já se jinak na pivo nedostanu. Piju furt čaj, takže zpravidla piju pivo jenom s hermetikem. Ale jako co k tomu říct. A tak zase jako český hermetici, řekněme si to na rovinu, oni to mají historicky a v rámci tradice, protože se potkávali v restauraci Modrá hvězda, oni se nepotkávali prostě jako v nějakých, řekněme, čajovnách nebo podobně, oni fakt jako zase jako, co vím z kuloáru, tak jako Smíchovský, Laseník, Kabelák, tak jako ty jako lubili vypít. Jo, jo. Jako to nějako, že celkem jako věděli. Tak tohle téma možná z mojí stránky trošku bizáre. Zkusím myslet, kam půjdeme dál. Úplně v pohodě. Mě by zajímalo, já to zase můžeme začít u tebe, jak bys třeba, jestli bys chtěla nějak charakterizovat svoji duchovní praxi? A tak moje duchovní praxe se v podstatě jakoby často mění. Volím to spíš podle techniky. Takže to vlastně něco, co se jako mění s průběhem času podle nějaké jako aktuální. Co myslíš ty? Ono je to velmi podobný přístup v podstatě, který mám i já. Mm-hmm. No. Za ty roky, co se tomu věnuju, jsem přišel v podstatě, dá se říct, do toho stádia, že na tu magii se dívám jako na nějaký, řekněme, praktický nástroj pro fungování ve světě a v životě. Jak na nějaké niterní úrovni, tak na nějaké vnější úrovni. To znamená, ovlivňuji nějakým způsobem sebe, mě to nějakým způsobem formuje zároveň. Jsem respektive můžu prostřednictvím nějakého magického úkonu, řekněme, když to hodně, hodně zjednoduším, formovat tu realitu kolem sebe. Mm-hmm. Jo? A můžu k tomu využívat v podstatě nástroje, které chci, které znám, které umím. A nemusí být navázané na konkrétní tradici. Jo? Je to takový jako zdravý eklekticismus. Mm-hmm. Málo kdy se mi stane, že bych kombinoval vyloženě, řekněme, dvě náboženství, jo? Že bych zkombinoval pohanství s buddhismem. Mm-hmm. Ale můžu si vypůjčit techniku z buddhismu a pokud ji rozumím a rozumím zároveň tomu pohanskému konceptu, spojit to dohromady například. Mm-hmm. Jo? Nebudu to vydávat za buddhismus, ale prostě jako ta technika, řekněme, mantra. V rámci mantry nebudu dělat Om Mani Padme Om, ale budu dělat, ale budu například mantrovat jméno Boha. Jo? Mm-hmm. Což netvrdím, že dělám, ale vždycky jako takový jako příklad z hlavy. Jo, a tak nějak se snažíme v podstatě, jako tohle máme zlýho podobně, že takhle se snažíme přistupovat k té praxi. Protože já hodně odděluju náboženství a nějaký můj vnitřní osobní morální rozměr od mé magické praxe. Jo? Z náboženského hlediska mám hodně blízko ke křesťanství, ale takové, jako řekněme, poměrně specifické formě, anebo právě buddhismu.
Jo. Teďka momentálně jako mám více, řekněme, takové buddhistické období. Ale to je v podstatě nějaký můj náhled, pohled na svět, řekněme na úrovni morálky, sociálních vztahů, jak přistupovat ke vztahům obecně s lidma a podobně. Další věc je magická praxe. No. A můžou, ale nemusí být provázané. Tak napadá, že základ vlastně tady té pozoru nějakou takovou zdravou postmodernitu, že to vlastně nějaké jako míchání těch věcí. Ale zároveň vím, že Kobarov máte jako vztah k tomu, nebo tuším, že máte vztah nějaký jako k tomu se víc věnovat díl jako nějaký konkrétní tradice a nemíchat jako hrubky s hrubky s jabkama. Přesně. Protože když se podíváme historicky, v momentě, když se podíváš na jakoukoliv tradici, tak žádná ta tradice nebyla, v momentě, kdy začala být rigidní, tak umřela. Mm-hmm. Podívejme se na helenskou kulturu. Přebírala si úplně bohapustě, si přebírala v podstatě věci například z Egypta, jo, z Perzie a podobně. A i v rámci nějaké, řekněme, magické, čarodějnické praxe, v rámci vlastních panteonů a podobně. Když se podíváme například do Tibetu, jak buddhismus si převzal věci, co se týče nějaké té původní šamanské tradice. V momentě, na jakoukoliv tradici se podíváš, tak vždycky si přebírala nějaké ty věci, byla organická, nebyla rigidní. A prostě to je potřeba. Prostě v momentě, když ta magická praxe začne být rigidní a přestane přijímat, samozřejmě na začátku je velmi dobré si určit směr a věnovat se mu poměrně dlouho. No. Ale postupem času stejně člověk dospěje k tomu, že prostě potřebuje si šáhnout do jiných šutíčků. Člověk se taky mít ten dojem volnosti, možná jako pohody. Ano, no. Jsou lidi, kterým to vyhovuje a prostě celý život se věnují, řekněme, českému hermetismu. Mm-hmm. Respektuju to, jsem s tím cajk. Já prostě nejsem ten typ. Jasně. Mě tak napadá téma, jestli jste se někdy setkali s prostředím jako skeptiků a jestli vás... Jestli třeba jste někdy měli v životě okýnku, kde jste byli třeba sami skeptici? A tak já jsem vždycky aspoň trochu skeptik. A myslím si, že je to zdravý. A že pokud by to v té magické praxi nebylo, nebo v čarodějnický, nebo jiný, a tak je to hrozně nebezpečný, protože člověk má potom tendenci vidět věci, které tam třeba být ani nemusí. Já nevím, třeba ten člověk věří, a že je pořád nějaký prokletý, nebo ano, že vidí duchy, nebo něco jiného. A třeba to ten duch být ani nemusí. Takže myslím si, že je dobrý to kombinovat s nějakou skepsí a třeba i s nějakou psychologií, že já do toho třeba často míchám psychologii, porovnávám ty dva pohledy, někdy se doplňují, někdy se vylučují, ale vlastně jako já teda nejedu vyloženě jako nějakou pravdu nebo takhle, možná pravda je někde uprostřed, takže spíš to vidím jakoby takhle. No. Obecně platí v momentě, pokud v rámci magické praxe všechno funguje na první dobrou, tak něco je špatně. Aha. Jo, to je pravidlo, které já ctím v momentě, OK, dobrá, pokud mi to funguje za každým, tak si ulítávám. Zrovna mi to vyšlo, aha, tak to je špatně. No, ale takhle, jako v tomhle je ta magie dobrá. Ona není dobrá v popisování vědeckých věcí a jak úplně věci fungují jako úplně do detailu. Ale je zase dobrá v tom, že pokud máš ten magický náhled na to fungování toho světa, tak už víš, kde ti to funguje a kde ti to nefunguje. A víš, že ty věci zase nevždycky 100% fungují vždy a za každým. Rozumím tomu správně, že možná taky narážíš na to, že nějaká magická praxe je taky součástí formování svého vlastního archetypálního pohledu na život. Vlastně to, čemu se říká archetypal eye. V podstatě ano. Ale v rámci té praxe nikdy ti to nevíde všechno, respektive ne, nevíde ti to všechno na 100%. V momentě, když ti celá praxe vychází na 100%, jo, a každé kouzlo nebo každá evokace ti vždycky za každým jde. Nějaký nedostatek vlastně odstupu třeba jako ty věci, jako tak skepse. Ne odstup, tam si myslím, že je to spíše fantazírování, že prostě jako člověk je natolik uzavřený ve své hlavě,
Že má pocit, že ty věci vidí tam, kde nejsou, to co říkal já. To jsou možná takový ty magici v úzovkách, který tam sedí v bytě, ovládají celý svět. Přesně. No, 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 no. Ano. Přesně tak. Ano. No. Jo, a to je další věc. Prostě magie a obecně duchovná spiritualita by měla být záležitost, pokud nejsi mních nebo kněz, tak by si měl být schopný fungovat v rámci normálního světa a být funkční v rámci normálního světa. Můžeš být někde na okraji, samozřejmě můžeš být někde na kraji, ale pořád by si měl být funkční, fungovat v normálním lidském světě. Samozřejmě nemusíš být s běžnou masou lidí úplně prostě, nemusíš s nimi souznit, ale musíš s nima vědět interagovat, musíš vědět interagovat s tím světem. Pokud ne, něco je špatně. A taky spousta, jak tak jako koukáme, jaký lidi, kteří jsou pro mě inspirativní v nějakém duchovním jako pojetí života, tak vlastně jsou takový nenápadný lidi relativně. Vlastně jako člověk často od spirituality nebo duchovního života čeká něco jako kulervoucího, když to řeknu. Jo. Ale vlastně to lidi jsou často takový jako nenápadný to, jako kluvný. Jo. Má takhle vypadat. Jo. To je například jeden podle mě z těch významů slova okultní. Jo. To je to skryté. Jo. Jseš okultista tehdy, když jseš schopen fungovat se svým vnímáním a se svou magií v rámci normálního světa, bez toho, aby ten svět to prostě, aby si to potřeboval dávat na odiv. No. Možná napadá, že nás to vede třeba k nějaký souvislosti tématu okultismu a nějaký introspekce, kdy vlastně jako člověk, když jako vlastně nezapadá do toho běžného života, neschopný komunikovat s ostatníma, fungovat s ostatníma, tak by se měl podívat sám na sebe, trošku jako se sebou zabývat. A vždycky to byla prostě integrální součást jakékoliv magické praxe. Jo. Proč vznikaly kouzla? A proč se člověk v podstatě jako si vymyslel v uvozovkách nějaké kouzlo nebo nějaký magický akt, aby něčeho dosáhl? Kvůli tomu, aby byl schopen fungovat v rámci normálního světa. Ty to samozřejmě můžeš prostě jako pomoct tomu tou magií, ale musíš být schopný fungovat v rámci normálního světa. Já mám hrozně rád Jasona Millera. To je za poslední rok a rok a půl můj velmi, velmi oblíbený autor, který hodně jede takovou tuhle praktickou část. A on měl skvělé přirovnání v jedné své knize. Pokud chcete udělat kouzlo na lásku, tak nejprve byste měli začít chodit mezi lidi. Měli byste navštěvovat sprchu aspoň každý den a nesmrdět. A měli byste se začít normálně oblékat. Protože prostě pokud uděláte tu magii, ale ona se nemá cez co vybít, nemá se cez co projevit, tak prostě jako sorry, jo, nikdy vám to fungovat nebude. Jo. Takže magie má pomáhat, jo, z toho praktického hlediska, z toho vnějšího má pomáhat v tom životě, ale zároveň musíme být pro ten život funkční už jenom z toho důvodu, aby se ta magie mohla naplnit, obě řečeno. A ta introspekce je v tom a tom jako alfa omega. To je asi souvislost nejenom s nějakou magií ohledně lásky, ale třeba ten klasický priorístek je láska, zdraví, peníze. Hmm. Jako to zdraví, pokud člověk jako chce kouzlo, to zdraví přitom nejenom se přežírá, hodně pije a chce peníze a přitom nechodí do práce, nemá prostě schopnost pracovat jako normálně, jako s ostatníma. Jako mi občas jako trošku přišlo, že prostě jako spíše se, řekněme, pertraktuje takový ten archetyp toho mága žijícího prostě jako někde v té uzavřené věži. Někde na nebesích. Vlastně. Někde na nebesích a vlastně nemusíš být funkční pro normální život, nemusíš vydělávat ani ty peníze a vlastně nemusíš mít rodinu a tak dále a nějaké sociální vazby. Nope. Prostě ono by to mělo být v podstatě naopak. Jo? A když se podíváš do zahraničí na většinu úspěšných i v dnešní době mágů, lidi, kteří se věnou a píšou o té magii, tak jsou to všechno lidi, kteří jsou poměrně úspěšní ve svém životě. Někteří si vydělávají to magii, že prostě dělají kurzy, píšou knihy a prostě živí je to, což je taky legit. A nebo prostě mají například různé firmy, společnosti, investice a podobně. Mm-hmm. Jo? Tak napadá, když vlastně takhle obrva publikujete v těch oblastech, máte třeba nějakou představu českýho nebo třeba i víc než českýho z duchovního světa, který byste si přáli vidět? Určitě za mě jsou to nějaké jakoby různý magické akce, jak jsem říkala, ty srazy, tak je to hrozně moc fajn. Ale bohužel jako tady není tolik lidí, kteří by si vzali na starost tu organizaci, protože je náročná.
A takže vlastně jako víceméně je to na nás nebo na pár jiných lidech, ale není to vlastně jakoby tak velký nebo není to tak rozmanitý a tak častý. Takže vlastně tohle to mě mrzí, že to je víceméně jako na těch sociálních sítích a nebo jsou lidi hodně zahrabaní v knihách, ale už tam není tolik prostorů nebo není tam tolik šance na to reální setkávání, protože to ty lidi moc jako nepořádají. Takže určitě tohle si myslím, že by bylo fajn, kdyby se tady v Česku trochu posunulo. Myslíš si, že třeba to osobní setkání je důležité k tomu, že člověk se nějak dostane z té své virtuální sféry a pochopí, že ten druhý je víc než jenom nějaký, nevím, nickname a třeba, že to pomáhá i k tomu bohatšímu, žitýmu duchovnímu životu? A určitě si myslím, že jo, a zároveň, když se takhle jako s někým vidím osobně, tak ta interakce je úplně jiná než na sociálních sítích. A protože vlastně jako si můžeme promyslet, co a jak napíšeme, nebo to působí třeba jakoby jinak, ale když s někým... jako já. A když se s někým vidím jakoby osobně, tak je to samozřejmě taky trochu jiný, takže si myslím, že ten osobní kontakt je hodně důležitý. Mně osobně, já už jsem to říkal, co se týče české scény, mě tady chybí více jako zahraniční vlivy. Na druhé straně, když to řeknu blbě, už jsem starý a nemám úplně čas na to, abych tady jakože úplně rozjížděl a řekněme něco v souvislosti se Zlatým úsvitem nebo podobně. Velmi rád zpropaguju, velmi rád pomůžu, velmi rád poradím, ale nejsem prostě jako v té pozici, abych já něco prostě organizoval, vedl, dával dohromady, scháněl a podobně. Takže to by za mě bylo takové jako, já si myslím, že a další věc je takové to spájení možná i řekněme ne protichudných, ale takových jako věcí, které jdou vedle sebe, ale jsou natolik uzavřené, že prostě jako, že spolu nekomunikujou. Jo? Znova, hodně lidí z buddhismu, no prostě jako je to samostatná komunita, která je svá, ale vlastně chybí mi tady nějaká platforma, kde by i ty lidi mohli v podstatě jako přijít něco naučit, jo. Oni by se zase mohli naučit něco od, řekněme, od pohanu a tak dále, že prostě jako místo na potkávání, když to řeknu. Jo. Kde to bude opravdu zaměřené na to, že prostě lidi různých tradicí prostě přijdou a sednou si a prostě jako budou kecat o tom, jak vnímají věci a vidí věci a jak ty věci dělají a možná se neschodnou, jo, snad si nedají zopar podržce a půjde se dál. No, takže jako tohle by mi v podstatě jako v České republice by bylo hrozně fajn, kdyby se takovéhle něco vytvořilo. Takže vlastně tady ten velký důraz na větší setkávání, to je mi velmi sympatický. Já vám obou moc děkuju za rozhovor. Moc příjemná zkušenost. My děkujeme za pozvání. Yep. Děkuji. Děkujeme vám za zájem o tento rozhovor. Pro podobné epizody neváhejte podcast Tekutá krajina odebírat. Tekutá krajina je podcast pro spirituální objevování, inspiraci a individualitu. Podpořte prosím tuto epizodu odběrem, komentářem, hodnocením a tak dále. Jakákoliv taková vaše aktivita nám pomůže dostat podcast zas o něco dál. A čekají nás mnohé rozhovory. Navštíví nás Jakub Jáhl, známý český satanista, ale také skeptik a materialista se zájmem v transhumanismu a kyborgismu. Jak tohle souvisí s náboženstvím, to uvidíme. Během dubna se chystám vyrazit na měsíc do Vietnamu. Během té doby lze očekávat výpadek příchodu nových epizod. Nicméně očekávám, že zpátky přijdu duchovně bohatší a o své pouti budu referovat. Nejedu tam rozhodně na dovolenou, s přáteli budeme objíždět čové farmáře a buddhismus ten tam bude všude. A nechtějte radši ani vidět, co jsme s Pavlem Turnovským přichystali na téma astrologie a skepse. Facebook Tekutá krajina podcast vám umožní sledovat, co se zrovna chystá a děje. V kontaktu můžeme být i přes Instagram @PetrSoukup. A těším se na vás příště.